Je to mírná úprava na základě mojich aktuálních preferencí, časových možností kolem práce a podobně, ale ten trénink a ty cviky se prostě nemění. Pokud najdeš dobrý cvik a sedí ti, nehledě na to, jestli to je old school, nebo jestli to je jakoby quote unquote science-based, cvik, který ti sedí a jsi schopný na něm dlouhodobě progresovat, bude přesně ten cvik pro tebe. A tohle je Progressive Classroom, formát, ve kterém se snažím v krátkosti vysvětlovat základní principy v kulturistice a fitness. Děkuju moc a v prvním díle se budeme bavit o progresivním přetížení. Udělal jsem si nějaké poznámky, protože jinak by to bylo hodinové kecání vlastně o ničem. V první řadě bych chtěl říct, že tohle je nějaký soubor mojich názorů, mojich myšlenkových pochodů, mojich zkušeností, anekdot a tak podobně. Není to žádný hard rule, není to jediný způsob, jak se dá dělat. Nikomu neříkám, že musí mikroloadovat, nikomu neříkám, že nesmí přidávat velké kotouče. Je to čistě vysvětlení pro to, abyste všichni chápali, jak pracovat s tím progresivním přetížením a že to vždycky neznamená, že musím přidávat váhu na činku. Progresivní přetížení, co to je a co to vlastně není. Hodně lidí to chápe jako ten spouštěč hypertrofie, jako to, že budu postupně přidávat váhu a ten sval se na to potom musí adaptovat. Je to pravda jenom z části. Progresivní přetížení samozřejmě je postupné přidávání, ať opakování nebo váhy na čince, ale spíš je to nástroj k tomu, aby jsme udrželi pořád stejnou intenzitu v té dané sérii. Protože to není hlavní spouštěč hypertrofie, tak něco jiného musí být. Hlavní spouštěč hypertrofie bude v našem případě mechanické napětí. Mechanické napětí je pojem, který spousta lidí chápe špatně a chápou to jako zvedání těžkých váh. A i když to není úplně tak daleko od pravdy, bavíme se o mechanickém napětí na úrovni jednotlivých vláken. Aktivace motorických jednotek je druhý termín, který bych chtěl jenom v rychlosti vysvětlit, a to je vlastně počet těch svalových vláken, které se zapojí. Proto my potřebujeme mít obojí. Hypertrofie je v podstatě adaptace na to mechanické napětí. A zároveň je to důvod, proč budeme zvedat víc. A o tomhle to video vlastně je. Je to o tom, že progresivní přetížení není ani tak důvod, proč rostou svaly, ale spíš následek toho, že ty svaly vyrostly. Pokud bychom se rozhodli z nějakého důvodu nepřidávat postupně zátěž, bude vlastně docházet k tomu, že já sice budu postupně sílit, ale protože nebudu přidávat ani opakování a ani zátěž, opakování v rezervě budou prostě přibývat. To znamená, že první týden ta série bude náročná, druhý týden ta série bude lehčí, třetí týden bude lehčí, čtvrtý týden bude lehčí. Postupně to dojde do bodu, kdy ten stimul prostě nebude dostatečný k tomu, aby jsme rostli. A to můžeme vidět tady, že po nějakých třeba 10 týdnech v podstatě ty opakování v rezervě už začnou stát. A my budeme stagnovat. Proč to je? Protože ten stimul dřív nebo později už bude tak malý, že nebude dostatečný pro to, aby vůbec nějakou hypertrofii spustil. Kdybych sledoval ten klasický model toho, že přidávám opakování anebo váhu, tak v podstatě budu postupně samozřejmě sílit, ale tím, že přidám váhu nebo opakování, ta intenzita do toho selhání bude pořád dostatečná na to, aby spustila ten proces té hypertrofie. Nechci se úplně bavit teďka o tom, jestli musíme cvičit do selhání, jestli nemůžeme cvičit do selhání a podobně. Za mě, pokud bychom si tu jedničku nahradili nulou, pokud bychom si to nahradili dvojkou, pokud bychom si to nahradili pětkou, ten progression pattern pravděpodobně bude pořád stejný, ale bude to záviset na úrovni toho člověka. Samozřejmě pokud se bavíme o někom, jako je Pavel Beran, intenzita, která stačí například nějakému začátečníkovi, anebo třeba i mně, pro něho nebude dostatečná. To znamená, pokud on by cvičil v nějakém rozmezí 3, 4, 5, 6 opakování od selhání, ten stimul by prostě nebyl dostatečný na to, aby spustil adaptaci a tím hypertrofii při té jeho úrovni. U nějakého začátečníka, nebo pokud to třeba vztáhnu na sebe, pokud se budu držet v nějakém rozmezí 0 až 1, řekněme výjimečně 2 v nějakých konkrétních případech opakování v rezervě, bude to pořád dostatečný stimul na to, abych produkoval, bude to pořád dostatečný stimul na to, abych právě se adaptoval na ten daný stimul. Vlastně rychlost růstu, nebo rychlost vlastně toho progresivního přetížení. Ono vlastně, ta úroveň toho, jak já budu sílit, je závislá na jedné věci. A to je
úroveň, na které já aktuálně jsem. Pokud jsem buď začátečník, nebo pokud vyjdu z nějaké fáze, jako je třeba příprava, najednou už ta energetická jakoby dostupnost bude vyšší, tak ta progrese bude o hodně rychlejší. Pokud to bude nový cvik, opravdu během několika týdnů já budu progresovat klidně i 2,5 kg prostě za týden, 5 kg, někdo progresuje 10 kg, nebo ani nestíhá prostě progresovat s velkýma kotoučema. Tohle je přesně ten důvod, proč bychom my neměli měnit ten trénink. A to je proto, že ta prvotní adaptace, která vlastně je v těch nějakých prvních 6, 7, 8 nebo u fakt technických cviků, náročných na techniku, bude mnohem víc, tak já právě nejvíc budu benefitovat z toho cviku právě někde tady. Tady, když ta adaptace už bude velice pomalá, my víme, že každá ta adaptace je nějakým způsobem výsledek té hypertrofie, anebo aspoň náznak toho. V těch prvních 4 až 8 týdnech já se ten cvik učím. Učím se jednak ten pohybový vzorec, druhak. Učím se aktivovat ty svaly tak, abych dokázal ten cvik vykonat efektivně a abych dokázal vůbec dojít k tomu svalovému selhání, což taky bude ovlivněno tím, jaký konkrétní cvik to je. Abych se dostal k tomu samotnému jádru toho progresivního přetížení. Tady tohle je právě ten level adaptace na tu danou zátěž. Pokud já se budu snažit modrá je vlastně to, jak já přidávám váhu. Pokud já se budu snažit kopírovat tady tu křivku, tak je to v pořádku, protože jak já jsem silnější, tak postupně přidávám váhu. Problém je, že spousta lidí se snaží udělat toto, nebo dokonce toto. A to je vlastně to, že oni i s tím nižším levelem té adaptace, to znamená sílím méně, se snaží přidávat pořád stejně velkou váhu, protože věří tomu, že to je to, co ti vybuduje ty svaly. O co mi tím teda jde? Ta reálná progrese bude vypadat nějak takhle. Schválně tam nepíšu čísla, protože tohle je něco, co bude ovlivněno spoustu faktory. Jak už jsem říkal, je to to, že ten cvik je nový. To je proč sílím. Je to to, že jsem přešel z nějaké třeba závodní diety, nebo že jsem přešel třeba z přípravy do odpočinkové fáze nebo rebound, jakkoliv to uděláš, je to jedno. Vždycky to bude vypadat nějak takhle. Jak jsem říkal, on není problém v tom přidávat váhy rychle. Problém je v tom přidávat váhy rychleji, než to tělo je schopné. Pokud já se budu snažit přidávat, tak jak už jsem ukazoval před chvilkou, nějakým takovým způsobem, to tělo to nebude stíhat. Samo o sobě pořád jasně bude vyšší stimul, čím blíž se budu blížit do toho selhání. Ale kdy je ten bod, kdy já už prolomím to, že vlastně to, že já zvedám nějakou váhu na nějaký počet opakování. Pokud já se budu snažit postupně přidávat pořád stejně, jak jsem byl zvyklý doteď, tak ta adaptace na to už nebude stíhat. A to je ten problém, ne samotné to přidávání. V čem je tady ten princip teda špatný? Je, že já čekám to, že víc váhy a víc opakování bude větší stimul. Bude do určité míry, ale jenom za předpokladu toho, že si přiznáme, že to mechanické napětí na úrovni těch vláken je ten hlavní spouštěč hypertrofie. Protože pokud já budu přidávat načinku rychleji, než jsem schopný se zlepšovat, buď pojedu do selhání organismu, nebo pojedu do selhání sparinga, anebo možná v horším případě dojdu do bodu, kdy ta technika toho opakování už bude tak špatná, že já sice udělám 10 opakování, ale nebude to 0 opakování v rezervě, ale bude to 10 opakování minus v rezervě. To znamená, já pojedu s váhou, ze kterou mám udělat 3 opakování, budu se snažit udělat 10, což je nereálné prostě. Pokud se teda bavíme o tom, že jedno opakování vypadá stejně jako to poslední, ale to je zase princip na dlouho. Abych se dostal k tomu, jak teda bude vypadat reálná progrese. Bez čísel, protože tohle to prostě bude něco, co bude, jak jsem říkal, vysoce individuální a pokud bych se snažil nějakou svoji progresi jakoby narvat na někoho jiného, tak to nebude dávat smysl, protože každý má jinou úroveň, každý ten cvik cvičí nějak dlouho. Mám cviky v tréninku, které tam mám v podstatě třeba 6 let v kuse. Upažování na kladce, jezdím to 6 let, Y-Raises. Bude tam stejný progres, jako když jsem teďka dal do tréninku nové 45 stupňové extenze? Pravděpodobně ne. Nejenom kvůli toho, že to je teda úplně jiný cvik, ale už jenom kvůli toho, že ten Y-Raises dělám tak dlouho a umím ho tak dobře,
že není žádná nová adaptace. Není žádné, že bych se to naučil lépe, nebo zázračně by ty kladky zlehkly. Jediná adaptace, jediný růst, který já tam na tom uvidím, bude právě tím, že jsem vyrostl. Doufám. Jeden z těch principů, jak se to progresivní přetížení dá aplikovat, je právě to, že budu mít v podstatě stejnou váhu do doby, dokud se mi s tím nepodaří udělat jedno opakování. A tady bych chtěl vypíchnout jednu důležitou věc. A to je to, že pokud se mi stane, a upřímně se to stává prostě u cviků, které jedu dlouhodobě, pokud se mi stane, že nejsem schopný udělat víc než to další opakování, je třeba se zaměřit na jednu věc. A to jsou právě ty opakování v rezervě. I když to není něco, co se snažím jakoby víceméně cíleně progresovat, je to nějakým způsobem něco, co nastane samo o sobě. Na mrtvolách pravděpodobně nebudu selhávat někde v nějakých částečných rozsazích pohybu oproti nějakých variantách upažování. Na cviku, který je nový, já stejně ani nedojdu do selhání jakoby na té svalové úrovni, víceméně to většinou bude spíš technické selhání. Jde mi teda o to, že pokud se mi stane, že budu dlouhodobě cvičit pořád jenom 7, 7, 7, ale ta úroveň té intenzity bude pořád 0,1, 0,5, bude pořád 0, 0,5, jedno opakování v rezervě, pořád tady tahle série bude dostatečně stimulující. Proto nemá cenu se snažit za každou cenu přidávat váhu a přidávat opakování, pokud jsem se dostal do toho, že ta váha byla v podstatě moc těžká. Protože pokud bych se snažil o to, tak já dřív nebo později dojdu do toho, že já buď těch 7 udělám s těma 105 kilama, ale už to nebude ani 0 opakování v rezervě, ale už to budou minus 2 opakování v rezervě. To znamená, že reálně z těch 7 opakování, které jsem udělal, 2 budou úplně, není tak k ničemu, ale buď je zvedne za mě někdo jiný, jako sparring, nebo s nima hodím, nebo tam zacílím jiné svalové partie, protože se u toho budu všelijak kroutit. Tohle je pravděpodobně princip, který pojede většina z vás. Jo? Samozřejmě pokud prostě budete sílit jinak rychle, pokud budete sílet fakt rychle, tak to může vypadat i takhle, že budu každý týden přidávat 10-5 kilo. Důležité je tady tohle. Ne ani tak, kolik je tam reálně kilo na té čince, ale spíš o tom, že ten rate of progress je nějakým způsobem nastavený a odrazem toho, v jaké jsem rozhodnou fázi. Někdo, kdo nově je vystavený PADs, bude schopný progresovat strašně rychle, prostě v těch prvních několika měsících. Někdo, kdo je začátečník, bude taky schopný progresovat velice rychle. A proto tohle není jakoby návod na to, že musíte přidávat půl kilo, nebo musíte přidávat 1 kilo, anebo kdo ví, jak byste si to mohli vyložit. Je to o tom, že vy musíte přidávat tolik, aby ta série byla dostatečně těžká a zároveň ne moc těžká na to, abych s váhou, ze kterou mám prostě udělat jenom 4, se snažil udělat 8. Protože potom ztrácí úplně smysl jakákoliv kvalita toho. Pokud nebudu mít standardizované ty opakování, můžu udělat třeba 10 navíc, ale pokud to za mě odtahá někdo jiný, není to žádná reálná známka té progrese. Tenhle ten princip byl něco jako macroloading, to znamená, přidávám v podstatě velké kotouče, když to takhle řeknu. Upřímně znám spoustu lidí, co přidává i 20. Jo? Ten princip funguje na tom, že oni si třeba na začátku toho tréninkového cyklu nebo mají nové cviky, podseknou ty váhy, to znamená, oni každý týden jdou do selhání, ať už to je prostě jídlem nebo látkama, jsou schopni opravdu přidávat velice rychle. A tohle není video o tom, že nesmíte to dělat a musíte přidávat pomalu. Je to jenom o tom, že progresivní přetížení drží pořád stejný stimul. To znamená, jakýkoliv z tady těch jakoby principů já budu aplikovat a udržím pořád tu stejnou intenzitu, to je ta vzdálenost od toho selhání, je to úplně jedno a můžeš si zvolit jakýkoliv princip. Budu k vám upřímný. Můj nejoblíbenější princip je microloading. Je to něco, co jsem pravděpodobně viděl první u Johna Jowetta a u Johna Bennetta, Hypertrophy Coach a Jay Frew, kdy vlastně přišli s tím, že protože ta progrese u někoho, kdo ten trénink jede už hodně dlouho, může vypadat i takhle. A to je přesně ten důvod, proč nechci, abyste se hyperfixovali na ty čísla. Protože není důležité to, kolik jsem udělal to opakování, ale že ta série měla dostatečnou intenzitu. To je celý ten princip toho, že mechanické napětí je hlavní spouštěč hypertrofie a ne progresivní přetížení. Protože ačkoliv bych třeba neměl logbook, ačkoliv bych, když to řeknu, jel úplně fakt relativně freestyle. Já pokud půjdu na trénink a každý trénink pojedu kvalitně, řekněme na pocit,
pojedu cviky, které umím a budu je dlouhodobě opakovat. Nehledě na to, jestli si to zapíšu. Já sice nevím, jestli progresuju, ale když budu progresovat, tak ten efekt bude úplně stejný. A naopak jsou prostě lidi, kteří nebudou si zapisovat většinu tréninku. Já potom u nich říkám, OK, zapisuj si aspoň ty první cviky, aspoň ten první jeden tvůj hlavní cvik, sleduj, jestli se progresivně zlepšuješ. Pointa toho je ta, že někdy to prostě může vypadat několik týdnů i takhle. Na papíře bychom viděli 100x6, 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 100x6. A pokud bychom se za každou cenu snažili drtit tu progresi, někdy, pokud by objem práce byl vysoký, tak prostě ta adaptace nebude dostatečná. Ale pokud budeme trpěliví, tak to bude vypadat nějak takhle, že ten první týden to bude na 0 opakování v rezervě. Další týden to bude třeba 4 opakování v rezervě. Nikde si to nepíšu, jenom prostě vím, že ta série už nebyla tak těžká. Už jsem neselhal v půlce, ale už jsem to dotlačil celé. Další týden už jsem ho dotlačil. Vím, že bych za boha další nedal. Většinou ho neskouším, pokud to jsou nějaké základní cviky na začátku tréninku. A potom přijdu další týden a já už jsem schopný udělat těch 6 opakování, ale prostě vím, že jsem měl jeden v rezervě. Jestli se o něho pokusím už ten trénink nebo ne, to je debata jakoby na jindy, ale pointa je ta, že já už tady mám to jedno opakování v rezervě. Další týden, pokud bych tam nechal zase tu 6, tak už bych mohl mít třeba 1,5 opáček v rezervě, je to jedno. Pointa je ta, že se pokusím udělat těch 7, já jich zvládnu a ta série bude tak náročná, že jich udělám na 1,0. Opakování v rezervě. A tady tohle je úplně realistický progression pattern, který spousta z nás bude prostě mít, pokud ten cvik tam budeme mít už dost dlouho, ta progrese prostě nebude vypadat, takže cvičíme 30 týdnů a každý týden přidáme 5 kg, protože kdyby to tak bylo, tak většina lidí prostě zvedá 300 kg na tlaky a takových lidí je fakt málo. Proto můj upřímně nejoblíbenější jakoby způsob, jak s tím pracovat, je právě ten microloading. A to je to, že já každý týden si přidám to 1 kilo. Jsou cviky, na kterých to nebude ani 1 kilo a často jste mě určitě viděli na videu, kdy si fakt přidávám jenom čtvrtky. Jsou to prostě cviky, většinou nějaké pákové typu Prime Hammer nebo Gym Gun, které prostě to 1 kilo se chová úplně jinak než 1 kilo třeba na multipressu a Smithu. Jakýkoliv cvik to bude, tady tohle číslo může vypadat jinak. Může to být 2,5 kg, může to být 1,4 kg. Není to ani tak důležité, jako spíš ten způsob, jak se na to dá dívat. Protože já tím, že každý týden přidám váhu na činku, opakování ale držím stejné, protože nejsem schopný jich udělat víc, nejsem schopný víc zesílit, tak se pořád drží stejná intenzita. A to je ta proximity to failure, to je vlastně ta vzdálenost do toho selhání. To je pořád ta vzdálenost do selhání, která bude způsobovat ten růst těch svalů. Ten progression pattern teda bude vypadat tak, že já každý týden přidám 1 kilo. 1, 2, 3, 4, 5. týden. 5. týden už nemusím přidávat kilo, vezmu si 2,5 kg, takže vlastně dohromady 5. A dokonce jsem schopný udělat i to jedno opakování navíc. A takhle může vypadat ten microloading. Ve výsledku, když se podíváme na ty 2 patterny vedle sebe, já přidávám vlastně opakování a pokud jsem na konci toho svého stanoveného rebrange, tak přidám váhu. Ve výsledku oba dva se dostanou na tu stejnou váhu. Je to prostě 100x5x7 opakování s tím, že 0 je v rezervě. To samé, to druhé. Jediný rozdíl mezi tím je, že on přidává každý trénink 1 kilo a on přidává jednou třeba za 3, za 4 týdny tu 5. Může to být rychleji, může to být pomalej. Nejde tak ani o to absolutní číslo. Je to jenom o tom, že tady tohle je všechno, co nás zajímá. A to je, aby dlouhodobě jsme se drželi blízko tomu svalovému selhání. To, jak to uděláme, je jenom nástroj. To, jakým způsobem to baví tebe, je ten způsob, jak tě to baví. A pokud tě to baví a má to výsledky, není důvod, aby si dělal něco jiného. Na druhou stranu, pokud by to vedlo k tomu, že dlouhodobě budeš makroloadovat a budeš se snažit přidávat moc velkou váhu nebo za každou cenu jet víc opakování, než jsi schopný udělat, dojdeš do bodu, že ty uděláš 3 opakování sám a 3 se sparingem. Jestli ten stimul bude nebo nebude dostatečný, nebo jestli bude to ta únava dlouhodobě moc velká, je na jiné video. Princip, který jsem tím chtěl jakoby ukázat, je, že ta progrese má přijít k tobě, ne ty se jí snažit jakoby nutit, aby přišla.
Logbook je nějaký nástroj k tomu, aby jsme tam zaznamenávali svůj trénink. To znamená, napíšu si, kolik dneska chci dát váhu, jdu na tu sérii, odjedu do blízko nebo do selhání, zapíšu si, kolik jsem udělal opakování, jak ta série byla těžká. Ať už z videa, nebo prostě pokud mám sparring a vím, že mi to jedno dopomohlo. A pokud on mi dopomohl a v podstatě to bylo -1 opakování do selhání, já vím, že příště, když dám stejnou váhu, ale bude lehčí, takže to je win. A tady to je přesně ten třetí aspekt, který hodně lidí říká. To je přidat opakování váhu nebo zlepšit techniku. A právě to zlepšit techniku znamená, že to opakování bude ke konci lehčí. Tady tohle to vlastně ukazuje, že ten progres není lineární. To znamená, že dřív nebo později se každý z nás dostane do bodu, kdy ten logbook bude jenom to, co mě drží accountable. Bude to jenom něco, do čeho já se můžu podívat a říct si, OK, dneska bych měl takovou váhu. Je milion faktorů, které budou ovlivňovat tu výkonnost. A není nutné se za každou cenu snažit překonat ty svoje minulé výsledky. Snažit ano, ale jenom tak, že selžu a to selhání je to, čeho já chci dosáhnout. Potom dlouhodobě to může opravdu vypadat tak, že v podstatě dělám pořád stejně opakování, jenom ta série je o maličko lehčí. A za 2-3 tréninky mně se podaří to pletau vlastně porušit. A tohle je hlavní důvod a můj hlavní argument pro to, proč byste neměli měnit tréninkové plány každých 8 týdnů. Vím, že to kdysi byla běžná praxe, objemovka 8 týdnů, tréninkový plán na 8 týdnů a podobně, ale čím díl ten program budeme cvičit, tím lepší v něm budeme. Aktuální trénink je mírná úprava něčeho, co jsem měl z LOS už v roce 2020. Je to mírná úprava na základě mojich aktuálních preferencí, časových možností kolem práce a podobně, ale ten trénink a ty cviky se prostě nemění. Pokud najdeš dobrý cvik a sedí ti, nehledě na to, jestli to je old school, nebo jestli to je jakoby quote-unquote science-based, cvik, který ti sedí a jsi schopný na něm dlouhodobě progresovat, bude přesně ten cvik pro tebe. A tohle je Progressive Classroom, formát, ve kterém se snažím v krátkosti vysvětlovat základní principy v kulturistice a fitness. Děkuju moc a tohle to byl deep dive do progresivního přetížení. A pokud byste nás chtěli podpořit, můžete na CheckVirus zadat kód Progressive, anebo na Gasp a Better Buddies zadat kód DAM15, anebo PROH15 a tím progresivně podpořit naše progresivní kouče. Takže děkuju, learn, apply a progress a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.